V neděli se uskutečnilo mistrovství České republiky moderních gymnastek ve společných skladbách v kategorii naděje, juniorky a seniorky. Jejímž pořadatelem byl oddíl moderní gymnastiky SK Trsko-Vyškov. Protože Vyškov nedisponuje odpovídající halou, mistrovský závod se konal v Prostějovské sportovní hale. Závod uvedla exibice vyškovských mladších nadějí. Z Vyškova se na mistrovství probojovali družstva v kategoriích naděje a juniorky. Ve velké konkurenci v kategorii nadějí vyškovská děvčata po drobné chybě nepostoupila do finále a umístila se na 8. místě. Další exibiční vystoupení před finálovým kláním předvedla také vyškovská děvčata. Jejich skladba Košťata, kterou cvičila děvčata všech kategorií společně, sklidila zasloužený potlesk. V kategorii juniorek děvčata postoupila do finále a v celkovém výsledku skončila na pěkném 5. místě. Mistrovské tituly ve všech kategoriích získala děvčata SK Gity Brno. Pořádající oddíl SK Trsko-Vyškov i přesto, že v soutěži nedosáhl nejvyšších met, dokázal, že kromě výchovy dobrých gymnastek je schopen také organizačně zajistit vrcholové závody.